Přeji hezký dobrý den. Opakovaně připomínáme, že zastupitelstvo města Tachova vyhlásilo první kolo pro poskytování půjček z Fondu rozvoje bydlení města Tachova v roce 2012, a to v souladu s obecně závaznou vyhláškou města číslo 2/2010. Žádost musí obsahovat písemnou část, kde uvedete jméno nebo název žadatele, u právnické osoby statutárního zástupce, adresu bydliště nebo sídlo právnické osoby, přesné označení bytu nebo domu, pro který je žádost podána, stavební práce, předpoklad dokončení akce a dva ručitele, přičemž o půjčku nesmí žádat ten, který jinému žadateli o půjčku z fondu ručí. K žádosti přiložte doklad o vlastnictví domu nebo bytu, stavební povolení nebo jiný doklad o přípustnosti stavební akce, na níž nebo v jejímž rámci je o půjčku zažádáno, potvrzení o výši příjmu žadatele o půjčku a potvrzení o výši příjmu obou ručitelů, včetně čestného prohlášení. Žádosti s požadovanými údaji vložte do obálky, zalepte, označte značkou Fond rozvoje bydlení a doručte do termínu 18. května 2012 do 11 hodin na podatelnu Městského úřadu Tachov Hornická 1695. Bližší informace vám sdělí na požádání paní Hana Hudousková, pracovnice investičního odboru Městského úřadu Tachov Hornická 1695, 4. patro, a telefonní číslo je 374 774 191. To je pro dnešní vysílání vše, přeji příjemně prožitý týden a těším se u dalšího pořadu Okénko z radnice. Na viděnou.